Na boleslavském zimním stadionu se uskutečnil 40. ročník hokejového turnaje šestých tříd Memoriál Gustava Lachmana. První ročník tohoto turnaje se konal v roce 1972 a od té doby jim prošla řada slavných hokejistů. Turnaj slavnostně zahájil jeden z jeho spoluzakladatelů, organizátor prvního ročníku, mladoboleslavský hráč a později dlouholetý trenér hokejové mládeže Miroslav Mašek. Je to už dlouhých 40 let, kdy se vlastně parta trenérských nadšenců Boleslavy rozhodla uspořádat tenhle první ročník. No a když se to hra uvažovalo, jak jej nazveme, no tak nám padnul právě do oka náš bývalý předseda, který nedávno předtím bohužel skonal. No a tak jsme nazvali ten turnaj po něm Memoriál Gusty Lachmana. Letošního ročníku se zúčastnila šestice týmů. BK Mladá Boleslav, HC Dukla Jihlava, Rytíři Kladno, Wing 49CZ, HC České Budějovice a HC Pardubice. Mladé Boleslavi se ve skupině velmi dařilo. Výhra střídala další výhru. A to i přesto, že tým se podařilo poskládat s velkými problémy. Máme těch hráčů málo, máme jich zhruba 13, takže když nám někdo onemocní, tak máme tak problémy tak dá dohromady sestavu. Ale v době, kdy si povídáme, máte na kontě ze dvou zápasů dvě výhry, takže asi spokojenost. Ano, určitě, trošku jsme se na to celý týden připravovali. Dobře hrajou ty mladší kluci, nejsou tolik unavený, hráli slabší soutěž než my. A myslím si, že tenhle druhý zápas byl vysloveně vybojovaný. Tam už nám ty síly docházely. Dá se už říct, že by v tomto týmu byl náznak toho, že se rýsuje nový Jágr a podobně? Ježišmarja, to je ještě strašně dlouho, ale každopádně tu je takových 5-6 velice šikovných kluků. Záleží, co budou mít v hlavě, no, jestli vrhnou všechny síly na učení samozřejmě a na hokej, anebo jestli někde v pubertě napadne něco jiného. Trénujeme 4x týdně. No a teďka byla hodně ta tvrdá příprava, měli jsme hodně tvrdý tréninky, že jsme vakali. Kapitán měl přehled, dobře věděl, kterému týmu je dobré se vyhnout. Mám zkušenosti s HC Pardubicema, no a je to hodně těžký tým, takže musíme makat proti ním hodně. Boleslav předčila Pardubice, dokonce i Budějovice a Wing 49CZ a skončila na třetím místě. Vyhrálo Kladno a druhé místo vybojovala Jihlava. Roman Klesa, první boleslavská ŠKO Energo Arena. Celkem 20 nohybalových družstev se sjelo o víkendu do Vsetína, hrál se zde už 15. ročník Austin Cupu. Kvalifikace byla rozdělena do 4 skupin, které hrály jak ve sportovní hale na Lapači, tak také v hale u základní školy na Hovězí. Tentokrát se kromě českých a slovenských týmů zúčastnili turnaje také trojice z Francie, Švýcarska, Rumunska a Maďarska. Ze skupiny A postoupil do KO systému z prvního místa domácí Klimax A, který všechny 4 zápasy uhrál bez ztráty jediného setu. Ve skupině B se jasně vyprofilovali rovněž bez ztráty setu Modřice. Z C-čka se nejlépe dařilo Šacungu Benešov B a z poslední čtvrté skupiny byl na prvním místě Benešov A. V semifinále na sebe narazili oba kluby z Benešova a prvním finalistou se tak stalo Ačko Šacungu. Ve druhém semifinále výsledkem 2-1 Sokol Modřice porazil vsetínské Ačko, které nakonec vybojovalo alespoň třetí místo. V finále pak bylo relativně jasnou záležitostí Modřic, které porazili Šacung 2x10-7 a stali se tak vítězi letošního Austin Cupu. Sezona v nejvyšší domácí basketbalové soutěži zatím vychází svitavským Turům o poznání lépe než ta premiérová. Zatímco v loni měli po základní části jenom 7 výher, letos jich vybojovali 18 a šance na postup do play-off je stále živá. 18. výhru v letošní Matony NBL si připsali v domácím zápase s týmem BK Loco Intercomex Plzeň v sobotu 31. března. Svitavy v bílých dresech šli do sobotního zápasu s jistotou třetího místa ve skupině a na palubovce se tak tentokrát vystřídalo všech 11 hráčů. Za vydatné podpory 550 diváků si Tuři vybojovali 10-bodové vedení ještě před začátkem druhé poloviny utkání. Druhá polovina zápasu pokračovala v nastaveném tempu.
Plzni se v útoku vůbec nedařilo a z celkových 72 podkošových střel dali pouze 22 bodů. Do mlýnku domácích přispěl 10 body z doskoku Meno, dvěma trojkami ostrostřelec Pavel Miloš a po 8 bodech si přidali ještě Delouč, Šindelář a Macela. Počítadlo skóre jednoznačného utkání se nakonec zastavilo na 76:58 pro Svitavy a zastavila se tím i smolná série, kdy Tuři předchozí dva domácí zápasy prohráli. Následující domácí zápas čeká Tury už v sobotu 7. dubna, kdy se v předkole play-off postaví proti loňskému slovenskému mistrovi Astru Mlevice. Bude se hrát o postup do play-off a podle managementu svitavského týmu to má být zápas roku. V sobotu 31. března se uskutečnil již 33. ročník memoriálu profesora Antonína Součka ve sportovní gymnastice žáků ve sportovní hale na Školní ulici s mezinárodní účastí mladých sportovců. Je to závod, který byl už 5x po sobě vyhodnocen jako nejhezčí závod v rámci České republiky pro mladší žáky. Čili startují nám závodníci do 11 let. Závodí se v kompletním olympijském šestiboji a navíc v finále na prostných a na kruzích. Dnes jsme přivítali na startu 18 družstev ze 3 zemí a 54 jednotlivců. Uvidíme, jak výsledky dopadnou. Zatím máme za sebou 2/3 závodu, tedy první sled, a čekáme, jak se předvedou závodníci druhého sledu. Gymnastika je nádherný estetický sport a máme radost, že memoriál profesora Součka, docenta Michala Zajíčka a bratrána Klementa má tak vysokou sportovní i společenskou úroveň. Závěr patří vždy konečným výsledkům. V soutěži jednotlivců se na prvním místě umístil Vojtěch Šácha ze Sokola Brno 1, na druhém Sebastian Smetana z TJ Sokol Kolín, na třetím Erik Simionescu z LFT Tirol, na čtvrtém Aliev Hočbar, taktéž z LFT Tirol, na pátém Boreš Štefl, TJ Sokol Praha Vršovice a na šestém Adam Toman z KSG Moravská Slavia. Nejlepší z domácích byl na 29. místě Miroslav Durák. V soutěži družstev se na prvním místě umístil LFT Tirol, na druhém TJ Sokol Kolín a na třetím TJ Sokol Zlín. V soutěži na kruzích se nejlépe umístil Vojtěch Šácha ze Sokola Brno 1, na druhém místě Erik Simionescu z LFT Tirol a na třetím Laurin Zambelis z ITF Innsbruck. A konečně finále na prostných. Na prvním místě Vojtěch Šácha, Sokol Brno 1, na druhém místě Jan Hambálek, TJ Sokol Zlín a na třetím Erich Simionescu z LFT Tirol. Florbalová druhá liga mužů se bude v Tachově hrát i v příští sezóně. A tým florbalového klubu Slavoje skončil v letošním ročníku celkově 8 z 12. Mužstvo coby nováček tak zcela splnilo to, s čím do soutěže vstupovalo. Udržet druhou ligu v Tachově, to byl cíl a my jsme doufali, že to dokážeme a dokázali jsme to, takže spokojenost. Jakýmsi úkolem číslo 2 bylo dopadnout nejlépe ze západu českých týmů. I v tomto případě lze říci splněno. Tachované za sebou v tabulce nechali Karlovy Vary, Rokycany i Plzeňskou Slávii. Takže dá se říct, nebo je to tak, jsme druhým nejlepším týmem západních Čech po prvoligové FBC Plzeň, což si myslím, že pro Tachov je určitě úspěch. Sezóna jako taková měla samozřejmě své lepší i slabší části. Tachovanům se povedl nástup do soutěže, na přelomu roku však přišla krize a s tím spojená hrozba sestupu. Ale za pať pambu zvládli jsme ty důležitý 4 zápasy doma, ve kterých jsme ztratili vlastně jenom 1 bod a to asi rozhodlo. No. Právě jedno z těchto utkání, konkrétně duel s favorizovaným Chomutovem, označil trenér za vůbec nejlepší z celé sezony. Tým při něm zcela změnil dosavadní herní taktiku. Tam už došlo k tomu, že prostě jsme řekli konec, stop, prostě teď jdeme hrát o ty body, musíme něco uhrát. Nejdeme hrát o to, jestli budeme hrát krásně před divákama, jestli se jim to bude líbit.
Taktické změny se vyplatily, výsledkem byla pro mnohé překvapivá výhra 4-2. Vlastně jsme fakt začali hrát odzadu a čekali jsme my na ty chyby soupeře a my jsme dávali ty góly. A nakonec se ukázalo, že ty diváci, co jsem potom se ptal, tak byli spokojení, protože říkali přesně tak, jako vy jste museli vyhrát, vy jste hráli, tak jste potřebovali, vyhráli jste a i proto to bylo hezký pro nás, že jste vyhráli a na konci mohla být ta děkovačka. Co se týče opor, za ty hlavní označil trenér kapitána Vojtěcha Mareše, brankáře Davida Krysla či posilu z Plzně Martina Mičku. Marek Firlo, taky, který přišel a s Vojtou Marešem vytvořil výborný útočný pár, spadalo jim to tam krásně, takže ta kostra týmu je jasná prostě a k tomu říkám, je to potřeba dalších 10-15 hráčů, aby to fungovalo a to máme, takže dobrý. V této souvislosti ještě zmiňme, že David Krysl skončil v konečném hodnocení brankářů pátý. A na 17. místě v kanadském bodování kapitán Vojta Mareš. Trenérská pochvala však patří celému týmu. Že za tu bojovnost a za prostě to nasazení a celou sezonu, že jezdili, jo, hromada kluků má prostě hromadu plný počet zápasů, a tak za to jim patří velký dík. Hodně důležitá ale byla pro druholigové florbalisty také přízeň sponzorů. Soutěž je totiž značně finančně náročná. Takže bychom chtěli určitě firmám, které nám pomohly, poděkovat a snad jsme neudělali ostudu. No. Totéž vzkazují hráči také fanouškům. Sice když se nám nedařilo, tak nás podporovali, v té hale byli a snad jsme jim to vrátili při těch 4 domácích zápasech po novém roce. Takže děkujeme a doufáme, že v září nebo v říjnu zase se setkáme. Pro strakonické basketbalistky to byla hodně nevydařená sezóna. Po loňském bronzu na ně tento rok v nejvyšší soutěži zbyla až 9. příčka. Basketbalistky Strakonic za sebou mají sezónu, na kterou by rádi rychle zapomněli. Po nadějných výkonech v přípravě se jim příliš nevyvedl vstup do samotné ligy, když jihočeský tým přehrávala i družstva, která měla být papírově slabší. Do toho se zranila jedna z klíčových hráček, Michaela Uhrová, a Strakonice v tabulce klesaly stále níž. Nakonec svěřenkyně Marcely Kremerové spadly do výkonnostně slabší nadstavbové skupiny a tam skončily až třetí. Poté v osmi finále play-off narazili na Vysoké školy Praha, s nimiž třikrát prohráli a tím pro ně letošní sezóna skončila. Nemůžou to po nás tít každý rok, ne? No, aby jsme měli znova ten bronz, je to těžký to obhájit. Při loni jsme tam vyskočili, tak teď jsme zase ne tam, kam patří. Ty Strakonice patří podle mě do první šestky, ale holce se nepodařilo přejít přes tohle soupeře a tak snad příští rok. No. Trenérka Kremerová, která se krátce po závěrečném utkání sezóny s vedením klubu dohodla na předčasném ukončení svého angažmá ve Strakonicích, vidí příčinu neúspěchu zejména v nedůsledné obraně. Dalším důvodem výkonnostního propadu je podle trenérky velmi úzký kádr. Já stále hovorím, že pracujem s tím, co mi manažer dodá, takže jsme robili, co jsme mohli. Já se nezbavujem žádné zodpovědnosti, určitě je na moje hlavě určitě něco, že teda se hrálo tak, jako se hrálo, ale ještě raz hovorím, pokud má ťahat celou sezonu 6-7 hráček, tak se hrát prostě nedá. Poněkud rozporuplné pocity po třetím utkání proti Strakonicím prožívala pivotmanka VŠ Praha Petra Reisingrová, která právě v loni pod vedením Kremerové pomohla pro strakonický basketbal vybojovat bronzové medaile. Na jedné straně měla Reisingrová radost z postupu svého nového družstva, na straně druhé pak viděla smutek na strakonické střídačce. Tak Marcela je určitě skvělá trenérka, basketu rozumí, dělá to dobře, holky vede ke stejným, nebo vedla ke stejným cílům, jako vedla loni. A prostě se jim to letos jenom nepodařilo. No. Co bude s ligovým týmem basketbalistek dál? Jaké bude složení kádru pro příští sezónu? Kdo bude novým trenérem? To jsou otázky, na které se v tuto chvíli jen těžko hledají odpovědi. Avšak třeba Kateřina Křížová, která patřila k pilířům strakonického družstva, by na jihu Čech ráda zůstala. Já sama za sebe musím říct, že mám ještě na rok smlouvu a tu smlouvu chci dodržet. Všichni jindřichohradečtí hráči šli do zápasu od první minuty s maximální razancí. Očividně chtěli mít co nejdříve klid a náskok rychle narůstal. Liberec se držel jen tradičně dobrými trojkami. První čtvrtinu tak domácí vyhráli rozdílem 16 bodů. I druhá část hry patřila jindřichohradečákům. V jakékoliv sestavě rozebírali obranu soupeře a zároveň sami velice dobře bránili. To vše vedlo k poločasovému skóre 55-26. Druhá půle probíhala podle podobných not. Tým BK Lions hodně střídal a neustále navyšoval svůj náskok. Ve 23. minutě dosáhl rozdílu 30 bodů a na začátku poslední minuty této části hry pak v zápase rekordních 37 bodů.
Velice dobře se jak střelecky, tak i herně projevovali hráči, kteří v jiných zápasech spíše plní roli náhradníků a odehrají méně minut, jako je například Melsky, Studený a další. Po celé tři čtvrtiny domácí tým dokázal držet vysokou kvalitu hry prakticky ve všech činnostech a utkání se muselo přítomným 300 diváků opravdu líbit. Poslední kvarta se víceméně dohrávala z povinnosti a na jindřichohradecké lavičce se začínalo slavit. Hostům se podařilo mírně korigovat stav a ubránit se další stovce, která jim po třech čtvrtinách reálně hrozila. Nakonec třetí zápas play-off mezi BK Lions Jindřichův Hradec a BK Kondory Liberec skončil skóre 87-58. Domácí tak ve vůbec nejkratším možném čase, tedy ve třech zápasech, dosáhli postupu do semifinále. V něm na ně čeká tým Sokola Pražského. První společný zápas se hraje v pátek 13. dubna od 19. hodiny v Jindřichohradecké sportovní hale.